Tak milí přátelé, jsou přesně 2 hodiny odpoledne. Já vítám všechny nově příchozí a především mezi námi vítám pana doktora Staňka, který se vydal těmi hororovými objížďkovými cestami až k nám. A my si to vážíme, děkujeme za to. Dlouho jsme připravovali tady toto setkání a já jsem uvažoval, jaké téma zvolit, protože s panem doktorem už jsme taky probrali ledacos, ale vždycky nás to táhne zpátky ke smyslu lidského života. A říkal jsem si, že by bylo krásné pojednat o tom, co tady člověk dělá a kde se to vlastně vzalo. Jaký je vznik člověka? My pochopitelně povětšinou známe biblickou zprávu stvoření Adama, člověka, který povstal z prachu země a byl mu vdechnut život, ale na sumerských tabulkách, které byly objeveny v roce 1849, je pojednáno také o jiné teorii, kterou sdílí například americký jasnovidec Edgar Cayce, kdy se tam praví o tom, že zde přišly nějaké bytosti z vesmíru, takzvaní Anunnaki, kteří si vytvořili člověka ke svému obrazu a k tomu, aby pro ně pracoval otrocky, těžil zlato, kterého se jim nedostávalo na jejich planetě. A mě by velmi zajímalo, protože ta teorie o Anunnaki je poměrně rozšířená, mě by velmi zajímalo, jak se tyto dvě zprávy srovnávají. A zajímal by mě názor pana doktora Staňka, a abychom si utvořili nějaký svůj obrázek. Já dám panu doktorovi slovo, necháme ho chvíli samozřejmě hovořit a pak budete mít možnost pokládat mu i vy svoje dotazy. Buď k tématu, anebo k tématům dalším, to už záleží samozřejmě na nás. Takže, pane doktore, buďte tady vítán a máte slovo. Dobrý den, jako vždy na úvod říkám, že nemám v úmyslu hovořit i pravdy, protože jsme od pravdy vzdáleni. Nýbrž to, co říkám, je pouze můj názor a má sloužit k tomu, aby pohnul každého naslouchajícího k tomu, aby přemýšlel o těch věcech, o kterých se mluví. A tudíž nemám zájem kohokoliv přesvědčovat, a nýbrž dávám pouze svůj otevřený názor k dispozici a k rozboru. A hlavně se nerad bych mluvil, protože už jsem toho namluvil dost na těch videích a rád bych slyšel vaše dotazy, přičemž provokativní dotazy jsou vítány jakéhokoliv druhu. Čili já bych v první fázi odpověděl na ten názor pana faráře a na ten podnět ohledně vzniku života. A to souvisí s otázkou smyslu života jednoho každého z nás. A sice každý, kdo se tu objevil a kdo se objevil tady ve svém těle, tak se rozhlídne kolem a začne přemýšlet, proč je tady a jak se tady vlastně odsnul a k čemu je tady. A je zajímavé, že na tuto otázku jsem se zeptal, když jsem pásl za uměnkou krávu krávy, která je jinak ukrutně mazaná. Krávo, proč jsme tady a co dělá, co dělat? A ona se na mě podívala takhle okem a řekla bezhlasně, k čemu taková otázka, to je otázka na nic. A
Údivu jsem zjistil, že v televizi byl rozhovor s předsedou Akademie věd a ona mu položila zakázanou otázku v televizi, jaký je smysl jeho života. On řekl, že to je otázka irrelevantní, neboli zmatečná. Tak se k tomu staví věda, neboli proč jsme tady a proč žije člověk a jak se liší, je pro vědu otázka zmatečná. Jenže tím se liší právě člověk od zvířete, a té krávě se nedivím, mazanější než já, protože ta sledovala, jak jsem ztratil pozornost, tak mě někam zaběhla a věděla úplně o všem v okolí, zatímco já ne. Že prostě první otázka každého člověka, je-li člověkem, je, jaký je smysl jeho života a proč jsme tady a jak se tady odstolictvo, to s tím souvisí a zjistíte, že právě touto otázkou se liší zvíře od člověka. A člověk, který si nepoloží tuto otázku, a nepochybuju, že ani jeden to nemůže být tady v této síni, ale takových lidí je mnoho, protože mě odpověděli pivní skauti, nech to Koňovi, ten má větší hlavu, a dej si a tak podobně. Čili z toho důvodu je to princip, vůbec, jak zaměřit život a k čemu to vlastně je. A tak se dostáváme, tak já jsem se ponořil do hlubokého nevědomí meditačního a posunul na začátek té jiskry, abych tuto otázku odpověděl. Na začátek té jako života nebo vědomí. A posunul jsem se kamsi, kde bylo krásně, nádherně příjemný pocit a v dálce blikalo nebo svítilo nějaké světlo, z kterého vycházela velice příjemná záře. A já jsem pocítil touhu se přiblížit k tomu světlu. A v tom okamžiku, kdy ten duch pocítí touhu přiblížit se k tomu světlu, tak nic není zadarmo, a co je zadarmo, tak to je vždycky podvod, to znáte. Tak v tom okamžiku nastává situace, kde ten duch má možnost se přiblížit skrze život v těle k poznání toho světla a tím k přiblížení světlu, neboli k podstatě světla, neboli k Bohu. A čili odpověď zní, žijeme proto, abychom co nejvíce poznali Boha, a neboli světlo, neboli podstatu světa. A to je smysl života a každý víc nebo míň se tomu přibližuje, ať chce nebo nechce. Jakmile je v těle, zážitkama kladnýma nebo zápornýma, prostě se přibližuje. A pokud tu otázku odmítá, jako to dělají dialektici, tak proto, že se bojí, aby mu nevznikl nějaký závazek, nebo aby nechce slyšet omezení svého způsobu života. A protože to nechce slyšet, tak prostě mě to nezajímá, nebo to je irrelevantní otázka. Abychom to pochopili, tak teď navážu na otázku pana Faráře, jak člověk vznikl a lidstvo vzniklo a proč. Jsou dvě, tři teorie. První teorie, kterou nás vyučovali ve škole, je teorie, která časem a vědou se stala legrační, a to je teorie samovývoje života a člověka.
atomy v moři se nudily a tak se sestavily v první živou buňku na země kouli a ty živé buňky se taky nudily, tak se sestavily v živý živočichy a až samovývojem vznikla opice a tu přestalo bavit houpat se na liáně a začala pracovat, tím se spotila, ztratila chlupy a tím dospělo se k vědecké práci Bedřicha Engelse podíl práce na polištění člověka. To jsme se my vyučovali marxismu jakožto základní. Mně to jaksi bylo divné z toho důvodu, že jsem nikdy v životě nepozoroval, že by se něco samo od sebe, něco z jednoduchého stalo složitější. A stačí výpočet počtu pravděpodobnosti, kdyby se to dalo, zadalo se to matematikům, jaká je pravděpodobnost, že by se náhodou složil v první živou buňku v pramoři život, tak ten matematik to vypočítal, počet pravděpodobností 1:1 a počet 0 zatím takovej, že by popsal celou země kouli. Prakticky nemožné. Čili to v živou buňku. A zorganizovat takový organismus je, jako je naše tělo, kde probíhá každou vteřinu několik milionů chemických reakcí a samovývojem a samo od sebe, tak to může uvažovat jen člověk, který vypnul své vlastní myšlení z jistých důvodů. Čili to necháme bokem. Druhá je teorie, že člověk přišel z vesmíru, ve vesmíru je život stálý a věčný, a že teda přiletěl na meteoru, na meteoritu bacil a ten bacil do moře, do pramoře a začal se tam množit a tak se postupem zase vývojem a náhodou složil celý život, všechno, co vidíte kolem sebe, i člověk. Je to kosmogonická teorie, že tedy přišel z nebe a tímto způsobem. Je to teorie lidí, kteří mají tak zúžené myšlení na materialismus, že se nejsou schopni odtrhnout od materialismu a jak říkal, jak pravil zakladatel profesor Hirst Sisyphos, ukažte mně, existuje jen to, co má hmotný základ. A ukažte mně jeden atom lásky, jeden atom přátelství a já řeknu, že to objektivně existuje, jinak je to lidský výmysl. Nikomu se to nebere. Výhoda je, že všichni intuitivně tušili, že toto není pravda, a stali se agnostiky neboli něcisty. Něco je, ale nevíme, jak to je, protože to, co je nám předkládáno, je taky velmi nevěrohodný. Neboli Pán Bůh chodil po zemi, splácal člověka a vdechl do něj duši a tím se objevil ducha a tím se objevil člověk. No tak to je otázka představí Boha, že jako plácá rukama něco a vůbec něco vytváří anebo pracuje, jako která odporuje prvnímu přikázání. A podle toho jsem poznal, že Mojžíš je napojený na byl napojený na božské, protože tam je první příkaz, neuděláš sobě představy a jakýkoliv o Bohu. A to souvisí s náboženstvími. Bůh je nekonečnost a nepochopitelnost člověkem, který je omezený lidským rozumem. Proto existuje tolik náboženství, ne ze zlé vůle, ale protože každé to náboženství se snaží uchopit toho Boha svým způsobem a v podstatě má zaručeně částečně pravdu a v mnoha oblastech pravdu nemá, které se stane jako univerzální nebo vydává, tak už je v nepravdě. Neboli musíme si uvědomit svoji
nedostatečnost v chápání těch věcí vyšších a upozorňuje nás na to kázání nahoře první, kterému se smějí ateisti a které je hlubokou moudrostí Ježíšovo vyjádření blahoslavení chudí v duchu, neboť jejich je království nebeské. To znamená, chudí v duchu chudí pýchou nad tím, že něco ví. A ti, kteří si myslí, podle toho, jak to 300 let před ním říkal ten Platón a Sokrates, vím, že nic nevím, tak ti, kteří mají, neboli mají stupeň pokory, tak jsou vedeni Bohem tak, že s jistotou dojdou. Proto si všimněte, že z těchto kázání nahoře je toto první, je jedno ze tří, které je v přítomném čase. Blahoslavení chudí v duchu, neboť jejich je království nebeské. Blahoslavení, kteří lační po spravedlnosti, neboť nasyceni budou. Všechno ostatní, kromě ještě dalších dvou, jsou, všimněte si, v budoucím čase. A tak tedy je nepochybné, že přišlo z nebe. Ti přemýšlející, ale nechtějící duchovně myslet, tak museli pátrat a vynalezli v vykopávkách ufouny, neboli příchozí bohy z nebe. Protože i Biblie Elohim učinili člověka, učinili všechnu tu přírodu a tak dál. A ne učinili, ale činí. A Elohim je ve množném čísle bohové, a nejsou to bohové, ale anděle a archanděle, jak známe, neboli bohem se řídící bytosti. Čili až fyzika posledních 10 let dala kloudný návod rozumový na pochopení a okamžitě jsem to viděl jako správné a to je takzvaná teorie superstrun. Teorie superstrun říká, že pevná hmota neexistuje, existuje jen energie. A ty superstruny se vyznačují tím, že mají 10 plus 1 čas 11 rozměrů. A člověk a lidské myšlení vidí do 5 rozměrů, 6. rozměr je ten 6. smysl, a do dalších 4 dimenzích nevidíme. A v tom je celý ten vtip. To my si myslíme, že to, co existuje, vidíme nebo vnímáme, a vnímáme jenom část a jsou tu vibrační dimenze, o kterých v podstatě nemáme absolutně žádný nástroj na to do nich vniknout a vidět. A to je a v těchto se pohybují taky živé. Takže ti, co říkají, že ukaž mě nějakýho boha nebo anděla, tak vlastně říkají, já jsem naladěný na střední vlny a žádný krátký, velká VE a dlouhý vlny existovat nemohou, protože já nic neslyším. To je přesně analogická věc. Ve skutečnosti my žijeme v 11 rozměrném světě a to, co se děje v těch 4 dimenzích, my nevidíme a tam se pohybují vyšší duchovní bytosti, kteří viděli, jsou občas vidět, někým, kdo má probuzenou mysl a s kterými byl například pouze Ježíš Kristus trvale spojen. On se vyznačoval tím, že trvale byl s nima ve spojení. Čili přišlo ty se věděli, že byli vyššími bytostmi sestaven člověk, naši předkové, a ne, že
ta sumerská civilizace z Anunnaki přece 7000 let před Kristem, ale jsou vyhrabány civilizace, které byly 20 000 a 30 000 let před Kristem a dnes se o nich vůbec neví. A je otázka, jestli se bude, já jsem optimista, vědět za 30 000 let, že existuje ta civilizace, co my jsme, ne teď, protože ta je v totální krizi. To už pochopil každý a kdo čte egyptologa Bartu a tam těch jeho 10 bodů, příznaky zániku civilizace, tak všechny civilizace, které zanikly, měly tyto body a to se přesně týká, to je jak když vystřížený ze současnosti. To se týká současnosti. Žijeme v čase konce, tato civilizace a toto lidstvo skončí. A to neznamená, že skončí lidstvo, buď najde cestu a dostane se z toho, a nebo skončí. A to potom navazuje, proč ten koronavirus a tedy existuje. Čili my jsme sestaveni. Oni, to je stejná stavebnice pro anděli a archanděli, neboli Elohim. My jsme sestaveni, jako sestavují vědcové konstruktivně a konstrukcí genů. A jenom je nevidíme. Jedna klasička zachytila vidění a známou pravdu, a to byla Božena Němcová. Já si nesmírně cením, mám mimořádně jasnovidný člověk. A sice v pohádce o těch přaklenách s těmi velkými pisky, který předou ten osud. A já vám řeknu, v čem věda kompletně to potvrdila v poslední době. Za normálních okolností děti stejného otce a stejné matky mají, dostávají stejné geny haploidní, které se složí v diploidní, úplně totožné. A ajta, jak to, že se děti nelíhnou jako jednovaječní dvojčata, když mají stejného otce a stejného toho. A tam to říká Božena Němcová v té pohádce. Když ta babička byla v tom polospánku, tak viděla ty přadleny, ve skutečnosti anděli. Ona byla jako předmět, který překlí osud. A ona tam říká, já mu dám tomu nově zrozenému, právě narozenému tohle a tohle vlastnosti. A já mu dám překážku tady tuhle a tuhle. A já mu dám vlastnost, aby to překonal. A tedy. Ajta, zrovna tak u člověka, jakmile se spojí ty geny, spermie a vajíčko, tak vznikne situace jeden den, kdy byly pozorovaný takzvaný skákající geny. Ze zcela neznámého důvodu udělá něco pink a z některého genu odskočí ta purinová báze a tím se stane ten gen neúčinný. Pank a naskočí a stane se účinný. A genetici to označili za skákající geny, který, a tím se stane, že po třech dnech je hotový genotyp toho člověka nového a je odlišný každý z nějakých takzvaně neznámých důvodů. Není to nic jiného, než že a strážný anděl zadává jeho životní úkol na tomto světě. Udělá ping a tento dá mu tuto dispozici a vyřadí mu řadu dispozici, jakože máme všichni drtivě vyřazený. Člověk má možnosti v mozku, v myšlení a v duchu nepředstavitelný a ukazují to geniové.
jeden každý z nás je úplně stejný genius jako Einstein nebo ostatní, Tesla, jenže to nevyužívá. To je všechno, protože to má zablokované a má to zablokované z jakých důvodů, a tím se zabývám a to nechci odskakovat. My, jeden každý z nás, máme životní úkol a každému z nás dal Bůh, který je prozřetelnost sama, to tělo k tomu, aby se měl možnost k němu přiblížit v rámci toho, co si zaslouží z minulého života. Když se mu to nepodaří se přiblížit a zůstat na druhé straně, neboli v sedmém nebi, které je věčné, tak zůstává ve světlém záhrobí, neboli v těch šesti nebích, a nebo zůstává v těch sedmi peklech, tmavém záhrobí, které nejsou věčné, nýbrž po určitou dobu, a za určitou dobu dostane zase možnost reinkarnace a znovu se narodit. A to je to, proč si ti lidé vzpomínají a proč se stále hádají o minulé životy a neminulé životy, protože antika o tom měla záznam. Vychází-li duše na svět, musí se napít z řeky Lété, to je z řeky zapomnění. Zapomenout minulé životy. A začíná jako znovu v určitých konkrétních podmínkách. Jednomu každému z nás dal se všemi vadami a přednostmi Bůh určité dispozice tím tělem a proto je ten život tak jako považovatelný, protože to je rozhodnutí samého Boha. To je podstaty světa a toho všeho ostatního. A máme si ho vážit, ale bohužel si ho nevážíme, zejména ve špatných okolnostech. To se týká mě, když je člověk rozmrzelej a tedy. A klíčem k lepší budoucnosti je vztah muže a ženy a kvalita a vibrace ženy v době těhotenství, protože je prokázaný uvedením do hypnotického spánku, že dítě si pamatuje vše, co se odehrávalo kolem těhotné matky v době, kdy bylo nepatrným zárodkem nebo buňkou. Stačí uvést do hypnotického spánku a začne vypovídat. Proto těhotná žena je v podstatě posvátná a musí být jako taková respektovaná. A to je, proto se říká v Biblii požehnaná. Největší prokletí středověku a jednoduše myslící člověk byla nemožnost mít děti. Jestliže toto pravý opak se teď hlásá, tak to je znak zániku civilizace. A jestliže chceme stoupit do vyšší úrovně kvality civilizace, jakože pevně doufám, že se nám to podaří i skrze koronavirus, tak musí být úplně změněn vztah muže a ženy a sexualita musí mít duchovní rozměr neboli být posvátná. Jen člověk zvíře žije potravou a sexem. A sexem ve stylu, tak jak ho vidíte v médiích, hop na krávu a už je tele. Čili naprosto zvířecí způsob bez jakéhokoliv duchovního rozměru. A to je masově lidmi, kteří jsou vedeni černou nitkou, produkováno a dáváno do médií a do západní civilizace. A teď jde o to, jestli se probudí nebo neprobudí určitá vrstva lidí, která to pochopí a začne se chovat jinak a já myslím, že se i jaksi probouzí. A nikoliv nevýznamnou roli v tom hraje
Česká republika, a to z důvodu toho specifického vyzařování české kotliny a těch zářičů, které jsem instaloval Karel IV. To jsou místa, které nakmitávají schopnosti, mají vyzařování a nakmitávají schopnosti, které v člověku přijímají. Já jsem o tom neměl ani ponětí, slyšel jsem to od citlivců, a protože já nevěřím nikomu, tak jdu zkoušet a měřit. A je to faktum a je to proto, toho Karla IV., že on zažil ten stav mimotělní zážitek a měl rozvinuté to vnímání, a zase tou náhodou ten mimotělní zážitek přímo popisuje život Karla IV. Ve svém životopise. Jo? A proto byl ctitelem svaté Kateřiny, že svatá Kateřina mu dvakrát zachránila život. A on tam tak k tomu dospěl, byli jsme obdarováni jako Češi, že tím Janem Lucemburským, který působí nebo dělá dojem jako že zloduch, přijel, a protože neustále jenom jezdil po bitvách a utrácel peníze státní a tak dál, tak ho česká šlechta chtěla svrhnout a chtěla korunovat mladýho narozeného Václava za českýho krále a správce, takže přijel, zajal ho, jak víte, z dějin, a na 6 týdnů ho malý dítě uzavřel do sklepa bez oken, protože měl strach, že ho unesou a tedy. A jakmile by ho unesli, tak ho korunujou za krále a Lucemburský ho vyženou a tedy. A když dnes je známo, že se testuje odolnost člověka, že se uzavírá do temné komory a bez hlukový a černý, a po 3 dny musí vydržet 3 dny a nezešílet. Protože si nikdo nedoje představit zátěž, jakou to je, běžně nic neslyšet, nic nevidět. A to dítě tam bylo zavřeno. Jenže ono to má druhý účinek, že se začnou rozvíjet schopnosti, které tam nejsou. Proto když ho on vzal a odvezl potom do zahraničí, tak Karel IV. Se pohyboval v městech a s lidma, který vůbec nerozuměl, v životě neslyšel, a naučil se z pozorování lidí vidět jejich myšlenky a jejich to, protože odcítil, co říkají cizí řeči, a věděl, co mu říkají. A tím dospěl v jasnost živosti. Ale nesměl o ní mluvit, protože tehdejší scholastika, kdyby o ní moc mluvil, tak by dlouho nebyl živ. Stal by se kacířem. Tak v tichosti, aniž cokoliv říkal, chodil a konal. A to je návod pro nás. Máme v tichosti chodit a konat kladné. Na co Karel IV. Kdysi sahl, do dneška trvá, a řekněte mně, kdo se těch, když byla ta soutěž o největšího Čecha, tak Karel IV. Na prvním místě po 700 letech pořád jako největší Čech. Aniž tito lidé cokoliv věděli o tom, co udělal a jak to bylo. A v jakém byl stavu. Čili je nepochybné, že život přišel z nebe, ale z nebe ve smyslu nematerialistickým, ale z hlediska dimenzí,
z dimenzí, o kterých nemáme ponětí, kde teď se začínají skládat geny a vlastně bylo by teoreticky možné složit genotyp ideálního člověka. A může to být nebezpečné, protože by do toho genotypu mohla přijít duše, vidím se duše, nehodná, a takže by stvořili geniálního darebáka. Tento princip je ten, že do toho se nesmí zasahovat, tam funguje prozřetelnost Boží. A prozřetelnost Boží si to nedovedou představit mnozí, nebo já taky, je ta, že prozřetelnost, Bůh je prozřetelnost sama, to znamená, o každém okamžiku ví, jak to dopadne a jak to začalo, jak to skončilo, jaký to bude mít průběh od začátku do konce v každém bodě. A jak říká Ježíš, ani vlas nespadne bez vůle mého Otce, tak platí dnes, by řekl, protože je jiná terminologie, ani atom ve vesmíru se nepohne bez vůle Boží. Čili my žijeme uprostřed světa a ve svěřeném těle s těmi schopnostmi a byly nám dány samotnou podstatou světa a Boha. A jaký je náš úkol při všech nedokonalostech? Náš úkol je jediný. A to jsem já poznal podle svého vlastního a pozná každý, může, kdo se chce pohlednout. V každém okamžiku musí člověk usilovat o to, aby dělal co nejlépe, s vědomím, že může být, že se snaží dělat to nejlépe a ono to nejlépe není. A je to, říkám to proto, že jsem to viděl v tom bleskovém mimotělním zážitku u sebe, že to, co jsem udělal v minulosti špatně o kvanta, neexistuje nikdo, kdo by udělal dobře, proto je pravé křesťanské vyznání v tom, že spočívá v pokání neustálý, jako to znamená, to, co jsem udělal špatně, jsem viděl kontrast, jak jsem to měl udělat, že za tím bylo něco jiného a vznikl ve mně pocit, jak jsem mohl být tak blbej a nevidět to. A je to pocit snesitelný. Říkám. Když to, co jsem udělal ze zlé vůle, to znamená někomu něco oplatit nebo něco takhle, tak to bylo neumluvitelné a působilo na mě jako oheň, který pálí a neuhasíná. To se nesetřesete. Na druhé straně se toho nesetřesete. To tam zůstává. A zase vychází ta absolutní genialita Ježíšova. Milujte nepřátele své. To znamená, neexistuje, aby i těm největším zločincům se oplácelo zlem, nýbrž jen zabránění další činnosti. Protože to se prostě, to je rada spramoudrosti. A všichni se tomu smějou, milujte nepřátelé své, a vidím ty experty všelijaký, jak to, no, mám takovýho lumpa, který furt mě hází přes plot něco a tak milovat a podobně. Běda, až bude mimo tělo, a když mu hodí přes plot něco špatného, tak to bude neustále v každém okamžiku, protože tam není čas. Tam to je to pozoruhodné, že jak říkají, že viděli život v jedné vteřině celý, tak zrovna tak já jsem viděl všechno, to je nepochopitelné, jak to může být všechno v jedném, tam se nestřepe, není čas.
Čili v každém okamžiku, a to je ta božská prozřetelnost, zřejmě ozáření tou prozřetelností, každý, jakmile se vylíkne z těla, odstne se v nějakých vibračních úrovních, ke kterým tíhne, a tam dostane odměněno nebo naopak pěknou výplatu. Jo? Tak to je ten původ nebo života je božský dar možnosti přiblížení se k Bohu a přes všechny překážky, neštěstí a atd. V každém případě, a řeknu, měl jsem takový let, třeba strašně líto některým těžký mrzáci a těžce nemocný děti a to všecko. A kdyby byl Bůh, jak by to mohl dopustit? To často se slyšel. A ve skutečnosti od jogínu zase jsem slyšel, ten duch si to vybral. Duch si vybral, že jste právě v tomto těle. Také hloupost ve mně. Duch, každý by si vybral být, narodit se někam do královské rodiny a být supermanem a atd. Božská prozřetelnost ošupne a to v jeho vlastním zájmu a v jeho prospěch do té situace, do které je. Protože on z té situace, v které jsme, se máme vyhrabat. A to velké, Bůh oceňuje to úsilí. A já to řeknu, jak jsem k tomu dospěl tady k tomuto poznání já. A sice to je ten přehled, co mě říkají, že mám přehled, je dán tím, že v životě bude mě za 3 měsíce 82, jsem prošel asi 7 naprosto rozdílných zaměstnání. Ale to si nedovede nikdo představit, to rozdílnost těch zaměstnání, jaký se prošel, to je, řeknu jen příklad, začátek, aby to bylo. Nastoupil jsem po absolvování veterinární fakulty jako obvodní zvěrolékař a do chebu, aby 5 let vyndával lůžka z krav a pohyboval se v hnisu a tedy 20 litrů hnisu, žádná míra. A po 5 letech jsem vyhrál konkurs na školu na místo odborného, já říkám odborného asistenta na škole. Přišel jsem do Brna, 3 roky jsem čuchnul k vědecké práci a k vědeckým nominantům. Po 3 letech, to bylo v 67. na podzim, a pak jsem v Trlí-Rusově, a udělat nikoli v okupaci, ale zásah. Mohl bych naprosto nevhodný. Mohl bychom se nevrátili zpátky k tomu tématu ano. Toho věčného života, prosím. Ano, vrátíme se k tématu věčného života. To znamená, ten k tomu věčnému životu jde tak, že neustále usiluje o nejlepší řešení a každý má jiný dispozice, o těch dispozicích jsem mluvil, a já uznávám, že zedník nemůže mít nějaké zvláštní dispozice k rozvíjení rozumového, ale může udělat obrovský kus cesty právě k věčnému životu a k povznesení a k Bohu. Tím způsobem, že dělá kvalifikovaně, čestně a usiluje neustále o poznání a o poznání věčnosti a o přiblížení k Bohu. Třeba zbožnosti. Zbožnost je jedna z vlastností, ale není absolutní. Uvedu příklad z vlastního zážitku. Jak si v obci, kde jsem byl, kde se mý babičky a dědy,
byl jediný, který byl považován za ateistu, jelikož nechodil do kostela, on nebyl ateistická rodina, ale československá církev. A to v katolíci označovali a tak dále jako ateista. A byl to zedník. A velice čestný a solidní. A tento zedník ateista přijel autobusem z práce a byla předtím velká bouřka v Jichřice a vedle nás bydlela vdova paní Štromová a ta Jichřice jí urazila kus vomistky a několik tašek. A přijel, vystoupil ve 4 hodiny z autobusu, podíval se, šel domů, vzal nářadí a večer jí to spravil bez, aniž mu říkala a aniž cokoliv za to chtěl. A to je to konání, který on konal, to je bohoslužba v daném případě. A přesto byl považovaný za ateistu. Jo? A tak to je z mnoha. Čili my máme jednoznačně život daný vyššími bytostmi a všechny vývoje neexistují, existuje jen genetické mutace a ty genetické mutace provádí bytosti, které tu jsou a které občas mohu vidět a protože Československá televize vyhlašovala, že kdo viděl ufouna je poloviční blázen a kdo viděl anděla je úplnej blázen. Já prohlašuji, považujte mě za úplnýho blázna, protože já jsem anděla viděl. Právě po té škole, kdy bylo rozhodování, jestli dál budu dělat vědeckou kariéru, s tím, že napíšu, že úžasně se mi líbí vstup z přátelných armád, a já jsem napsal, že nesouhlasím se vstupem v květnu 70 a byl jsem jako první kontrarevolucionář vyhozen ze školy, ze zaměstnání. A věděl jsem to, že budu vyhozen. A nechtěl jsem, zbouřilo se ve mně a nechtěl jsem žít v této zvrácené společnosti, které vykládali atd. Je to podobné jako s koronáčem. A byl jsem vyhozen na nejhorší místo v kraji. To je to, co toto. Do dneška děkuju Pánu Bohu a svýmu andělu strážnímu, že mě ponoukl k tomu, protože bylo to 6 roků trvalo a usilovně jsem jaksi pracoval, k tomu jsem si pořídil včely, abych měl plný zatížení na 2 směny a teda. A po těch 6 letech teprve přišel ten první mimotělní zážitek. A mimotělní zážitek mění vědecky myslícího člověka, agnostika, vlastně v katolické církvi, v zásadně jinou osobu. Ten, kdo má mimotělní zážitek, tak najednou je celý svět jinak. Zjistí, protože do té doby jsem věděl, já se dobře dovedu cítit do myšlení všech těch, kteří jaksi hovoří, protože já jsem to zažil. V okamžiku, když zjistíte, že všechno je jinak, začnete jinak myslet a úplně se přestaví osobnost. O tom celou dobu mluvím, o té přestavení osobnosti. Ano, a přesně, to je psáno i v těch sumerských tabulkách. Tak, no, jenže v sumerských tabulkách je dvojhlavý bůh Emky, a to je rouhání prvního stupně, a to já jsem okamžitě zažil, že pravý prorok byl Mojžíš, protože viděl Boha jako hořící keř, který hoří a neuhasíná, neboli jako světlo. A žádného dvouhlavého orla Enkyho,
který přiletěl jako symbol přiletění z vesmíru a symbol lítání v lodích a tedy každému přeji představu Boha jako dvojhlavého orla, tak jak je na té desce, a ty Anunnaki, už ta pověst s fyzikálními znalostmi Anunnaki, že přijeli sem a nakřížili opice, aby pro ně tím vznikl člověk a aby pro ně dolovali zlato, protože to není věčný zlato. Život. Věčný život ne. Je v tom textu, který je v těch sumerských tabulkách. No, a na samotném začátku těch sumerských tabulek je oslovený Utanapištin, kterému Ea říká, ano. Dobře. Ty chýše, drákosí, poslouchej, ty stěna, rozuměj. Utanapištin, syn krále Ubaratitu, dom strhni a loď si postav. Ano. Života zanechej, život si uchovej. Tamto hledání a právě tenhle ten stav, o kterém vy mluvíte, to opuštění toho těla, to je právě tato rozmluva. To je chvíle, kdy ten náš chrám, hlava, je udělaná z rákosti, kdy dokáže poslouchat, naslouchat, není z cihel. A on se ho ptá, udělám tak, ale co mám říct městu? A on mu odpovídá, tak to jim řekneš. Shledal jsem, že Bůh Enlil se odvrátil ode mě. Nechci už přežívat ve vašem městě. Naše moře se vydá. To znamená, že už to je právě ta změna, to je, kdy zjišťujeme, že vlastně ten svět okolní musíme opustit a vydat se svojí vlastní cestou na to moře. Tam začíná potom to hledání. Ne, velmi dobře Utnapištim je stotožňován s Noem a velmi dobře jste to řekl, v podstatě nahradil a doplnil, protože Ježíš říká, jak poznáme pravé a nepravé proroky, po ovoci poznáte je. A to znamená, ona civilizace sumerská, která měla ty Anunnaki, a to všechno 7000 let před Kristem, zanikla potopou a byla zahubena kromě toho Utnapištiho neboli Noého. A to je princip, který hrozí v současnosti. To znamená, a mohl by říct v smyslosti s koronáčem jak, nejde o nějaké, samozřejmě je to, jsou to ideje, nebo tak, jak je to tam říkáno, jediný Utnapišti, neboli Noé, slyšel hlas Boží a ostatní slyšeli hlas, že život je určen k tomu, k sexu a užívání. A my pochodujeme jako společnost, to se zaměnilo pouze heslo pochod ke komunismu, pochodem do velkých konzumišť. Bez ohledu na to, co to stojí a jak to stojí. A to je ta cesta do záhuby, protože je nastavena už cesta, tak jak v minulosti potopou, tak je nastavena cesta jiná, a to je cesta v současnosti, to by byly otázky kolem koronaviru, že ta infekce v tom hraje roli malou,
A je to já, jako za dnů Noe. Všichni pili, jedli a popíjeli, až přišla potopa, zahubila všechny. A potopa přijde ve smyslu zničení a ztráty vitality těla člověka. To, že se o to stará koronavirus, je jen částečná pravda, protože těch nemocí, takzvaných moderních a nebo moderních nemocí, cukrovka a degenerativní nemoci, je kvantum a neustále se jejich výskyt posunuje do nižší a nižší věkové hranice. Čili máme echo přímo od stvořitele, tak jak to pan říkal, že něco je špatného a odstoupil jsem od vás. A máme za povinnost hledat způsoby, jak z toho. A je to způsobem jak života správy, tak duchovním. Podle mě.